pěkně vás zdravím. První přednášce Duchovní univerzity Bytí 0. stupně v tomto roce. 18. rok je hodně neobvyklý a hodně významný, tak doufejme, že přinese jen to dobré. Tak a jdeme k otázkám. Pokusím se odpovídat jako vždy a přemýšlím vždycky, jak to udělat, aby ty odpovědi nebyly vnímány jako přísný návod, ale jako, řekněme, možnost přemýšlení a aby spíše z toho systému úvahy nebo uvažování se něco získalo a tak dále. Tak bude to jenom předloženo. Prosím o objasnění věty. A je to z knihy Bytí. Není pro člověka jedno, s kým se stýká, ale hlavně komu se rozevře své sympatie. Lidé, na které jsme se více nebo méně vázali, stahují nás svým vlivem ke svému budoucímu osudu a my svoji sympatii zase se vážeme k ním. To je například důvod, proč lidé stejně deformováni ve své psychické formě se nemají spolu scházet a svými sympatiemi utužovat bytostná pouta mezi sebou. Nebo proč vývojově vyspělé bytosti se na nikoho citově příliš neváží, ale naopak snaží se mít rádi vše stejně. Tahle ta věta pronásleduje mnoho lidí. A ona z prvního pohledu vypadá jako, řekněme, odmítnutí, nebo distancování, nebo možná až elitářství, ale ono je to přesně úplně jinak. Tenhle názor vznikne vlastně z nepochopení toho podstaty, toho doporučení. Tady nejde o to se s někým nestýkat, někomu nepomáhat, nemít někoho rád, naopak. Jde tady ale o to, že stejně jako udržujeme svůj byt, tak, že tedy pokud nejsme muži, tak si nejdeme lehnout v bagančatech do postele a záclony neslouží k očištění obuvy, ale dodržujeme určitá pravidla. Tady je to náš prostor a my vlastně tu hygienu ve hmotné části dodržujeme. No a jestliže se jedná o duchovní část, tak je to úplně stejné. Čili těžko říct, jestli by ta hospodinka měla jaksi reagovat velmi, velmi podrážděně na to, že si utřem do záclon ty boty, ale přitom by jí nemělo vadit, že do jejího bytu přichází někdo, kdo pracuje třeba v temné oblasti, v černé magii nebo jinak laděn, když to přeženu, a vlastně přináší zase tu oblast negativní. No, tak on tam přijít může samozřejmě, ale to, co by se nemělo stát, je se rozevírat, řekněme, těm myšlenkovým směrům, které nechcem. A to neznamená, že je nebudeme vnímat, to neznamená, že je budeme potírat nebo nějak jinak. Znamená to jediné, že tedy v tom vnitřním prostoru nepůjdeme v ústrety. No. Takže duchovní etika, duchovní, jak si řekněme, hygiena. Když budete jaksi v tom běžném osudu, tak vám to nebude připadat příliš důležité, protože prostě je to jemné, často u mě jaksi zabalené. Já mám třeba jednu zkušenost. Podívejte, můj dlouholetý přítel ve své práci od syna svého vedoucího získal knihu. A protože byl zvědavý a šťouravý, no tak já jsem k němu přijel po nějakém čase, bylo to až na severu, a on jako se podívej se na to. A no já mu říkám, ale já se na to nechci podívat. Já to nechci ani otevřít. A teďka,
je to fanatismus, když nechci něco otevřít, nebo ne? Já jsem necítil potřebu z tohoto zdroje brát. Byla to satanská Bible. No a tak mu říkám, podívej se, jsou tady ta a ta rizika, protože čemu dáš svoji energii, svoje vnímání, svůj zájem, to posiluješ. Já bych tu knihu mohl číst, tu satanskou Bibli. Jediné, co bych nesměl, věnovat tomu jakoby ten svůj vnitřní pozornost. Sama o sobě mě nemůže ovlivnit, pokud udržím ten distanc a nedovolím, aby se mnou spojovala. On by to mohl udělat taky, ale já jsem s ním promluvil, říkám mu, chceš to tedy, nebo nechceš? Rozhodni se sám. On říkal, no jo, ale co s tím teďka mám dělat? No tak dobře, tak víš co, přines noviny a motous. Tak jsme společně tu knihu zabalili do těch novin a převázali tím motouzem. No a že ji teda vrátí tomu, kdo mu ji dal. No a víte, co na tom bylo zvláštní? V okamžiku, když jsme začali tu knihu vázat, tak se strhla opravdu úžasná bouře. To byl takový třípatrový, čtyřpatrový paneláček, stromy v okolí se ohýbaly až k zemi. Jak z hororu, to nevymyslíte. A bylo. Zažil jsem to ještě jednou. V Jablunkovském výběžku mám přednášku. A přijedu a teďka jdu do té přednášející místnosti, je tam takové foje, vstupní prostor, a tam stojí, nevím, 6-8 takhle velkých chlapů. A my se proti mě postaví a řeknou, běžte pryč, my vás tu nechcem. My si nepřejeme, abyste tady měl přednášku. A v té chvíli přišla také větrná smršť a ty stromy se, to byly topoly předtím, se ohýbaly taky až k zemi. Ještě jednou jsem to zažil vlastně. To jsou všechno náhody, já vím, a každý rozumný člověk se mi vysměje. Já vím. Když se neozývá jeden člen mé rodiny a bydlíme na horách, na samotě, lesní balouk, a už to vypadá, že opravdu se něco stalo, tak přijíždíme, no, a bouře, a zase ty stromy a vichřice, a blesky, tak vylomím tu okenici a stoupnu dovnitř, no a skutečně ten člen nás opustil, naši rodinu. No, taky to bylo jak z hororu. Takže jinak, tohle to bylo spíš takové emočně citové. A teď trochu víc racionální. Aby něco získalo sílu, potřebuje to vaši sílu, váš životní zájem. Nenadarmo se říká, že jste-li duchovní, tak můžete vstoupit i do pekla, aniž by to s vámi hnulo. To ale musíte být duchovní, víte? Jinak je tu nebezpečí. Čili tak, jak jdete životem a sbíráte svoje světlo, své bytosti, své duše, tak také stoupá vaše odolnost vůči těm vlivům. Můžete být bytostí počáteční, slabou, kterou dokáže strhnout poměrně slabý atak. A nebo jste už velmi vyspělou bytostí, která má svou mnoho zkušeností, je vyzrálá, vyspělá. No a ta už je pro tento pol prakticky velmi těžko dosažitelná. Také to platí pro útoky již cílených, které u nás naštěstí nejsou tak časté. Mnoho lidí by tady rádo bojovalo ty duchovní války, ale je to často přehnané. Ale i tam se to uplatní a vlastně záleží na tom, kdo je v tom hledáčku toho zla a podle toho také to zlo potom se může nebo nemůže ujmout. No a teď zpátky k té vaší otázce. Ano, já to trošku takhle zlepším. Je to lepší? No, tak. No a teď teda k té vaší otázce, která, počkejte, zase by to nebylo moc, tak, která se týká toho Zezulkova textu. Vy musíte zůstat naprosto každému na blízku, protože nejdůležitější člověk je ten, který je před vámi. Vy ho musíte umět přijmout se vším, co přináší.
U těch vlastních je to těžší, u těch vzdálenějších trošku méně. A zároveň, pokud je zde něco, co je, řekněme, negativní, tak musíte pochopit, že každý má právo a vlastně nutnost řešit svoje životní úkoly. To ale neznamená, že musíte řešit ty úkoly tak, že je převezmete na sebe. Tak já nevím, někdo se potýká třeba v duchovní oblasti s malou schopností rozlišení, podléhá sektám třeba. Tak máte nějakého člověka, který prostě ví přesně, jak to bude, je v té sektě, je šťastný ve svém osudu, nemusí nic řešit, protože to má všechno pěkně nalinkované, nepotřebuje myslet, musí se jen naučit. Musí se naučit to nebo ono. Buď dělat takhle, nebo hezky číst něco, nebo nějak jinak. No a vy se na to budete dívat a budete vidět tu zoufalou nedostatečnost pro život, protože on vlastně nežije svůj život. On svým způsobem deleguje svoje životní úkoly na něco nebo někoho jiného. A pak máte-li trochu rozlišení, vidíte ty karamboly životní, do kterých se nutně bude řídit. Dneska je tady, pak uvidí něco jiného, tak hurá zase tam a nadchne se, stane se z něj bojovník za nějakou věc, začne ostatní uzurpovat, postihovat, protože jen je on a jo, má pravdu. No a vy se na to budete dívat. No. Taky když půjdete duchovní cestou, osobní, tak to první, co uvidíte jasněji, jsou chyby. To je velmi nebezpečné, protože to může vést k tomu, že zapšknete. Do té doby řada z těch chyb vás obejde, aniž byste jich všimli. Pak se zvýší vaše vnitřní etika, citlivost, vaše odolnost vůči barbarství a necitelnosti. Bude to najednou i trochu váš problém, vaše věc. Když tady vedle někdo zbytečně zničí život, tak se vás to bude dotýkat víc a nebudete zase fanatikem. Bude to proto, že vaše duše, vaše vědomí bude více laděna k tomu vše. Tedy to, co bude kolem vás, bude více vámi než v době zlatého nevědomí, kdy jste si řešili ty svoje věci a teďka jste byli úžasně zaujati svými pocity a stavy a teďka nějaké duchovní stavy a kde co, ale vy jste vlastně nežili, protože to všechno je z jednoho bodu a vy všichni jste jedno se vším. Jste první zvíře, které má rozum, my všichni, to je člověk a to je hrozně málo a je to hodně vidět, ale hodně. Takže určitě byste si v jistou chvíli přáli, abyste žili obdruh nebo obdva lidské výš. A pak se musíte zpamatovat, uvědomit si, že žijete tam, kde máte a že je to správně. A každý tu má svůj úkol, každý něco přinese, každý něco získá. Ať ten, který jde cestou zatím nižší nebo zlou, třeba zde, ten váš dotaz, nebo ten, který jde cestou vyšší, pomocnou, a stává se všemu bratrem. Takže ode všech se můžete učit, od každého. Ale jedno nemáte, brát to, co byste neměli. A to je to, co máte chránit. Budete mít skupinu lidí, kteří jsou deformováni, třeba vývojově, budou mít nějakou prostě potíž. Tak co mě tak napadlo? Tak na konci Kaliugy a doby dostředivé, samozřejmě je to dostředivost, která tu vládne, no tak jak si budete se spojovat s těmi myšlenkami, které jsou tady egoisticky vytvářeny. Jenom já, jenom my. No a to by vás v horším případě mohlo strhávat ani nevědomě, spíš i nevědomě, vlivově, protože vliv je věc, která, ta se nezděluje slovy, víte? K
kvůli vlivu chodíte do chrámů, kvůli vlivu chodíte do význačných duchovních míst, abyste zde svoji duši trošku občerstvili, získali to, co jinde tak snadno není. A možná, že i kvůli vlivu proto nechodíte často na jatka, kde jsou zabíjeny bytosti za velkých strachů a stresů a bolesti. Takové místo není příliš dobré. Možná proto taky nepůjdete zcela často někam do míst, jako je Býčí skála třeba, víte, co to je. A nebo se nebudete úplně věnovat knovíské kultuře. No a na lidojedy se budete dívat jako, nebo na Aztéky, jako na historickou dobu, kulturní okruh, který proběhl. Ale pravděpodobně nebudete plesat nad tím, že velekněz rozřízne hruď té oběti a vyrve srdce a věnuje ho slunci. Pro Boha, proč? Slunce nepotřebuje vaše srdce. No, takže snad se mám to se pokusil vysvětlit, ale spíš se ptejte, protože tohle je dost často vnímaná otázka na hranu a lidé si myslí, že to je právě ten znak toho jakoby oddělování. Není, je to znak mentální čistoty, čili jako když si ráno ošetříte peroxidem nebo jodem, aby vám nezahnisala a je to hmota, tak stejně je to v duchu, to je celé. Máte něco k tomu? Nemáte. Jenom bych vás nespracoval do gulatého čtverečku. Z toho mám vždycky hrůzu, čili já vám to říkám myšlenky, tak jak jsem byl učen, rozumíte? To všechno, co tu povídáte, jsem řešil stejně já, jako vy. A konec konců jsem měl tu nezaslouženou a jedinou výhodu, že z nějakých důvodů se v mém životě objevili duchovní mistři. A ten první dal základ a ten druhý, no to už byl ze zůlka. Takže já už jinej nebudu. Doufám. Počúvala jsem vaše přednášky, kde se zmiňujete aj o palmových listoch. Je možnost udělat toto čtení přes Skype? Ano, jsou tu lidé, kteří to zprostředkovávají a případně můžete dát otisk také, ale nemůžu zaručit, prostě já to neřídím, nejsem v tom jaksi čin jinak než sponzor, takže pokusím se. Skolioza pomáhá působení, no, když je Boží milost, tak na ní to, co by se nemohlo změnit. Do té Boží milosti patří i to, jak je vyspělý ten, kdo působí, ale hlavně kam až se smí dojít. Za mou praxi se odehrály v první části hlavně věci, které jsem pozoroval u svého učitele. A to byly zázraky. A pak se také trochu nějaké zázraky staly i potom. Věci, které by se stát neměly, vlastně nemohly, a oni se staly. Jsou to věci, které nemají vysvětlení přirozené, fyzikální nebo biofyzikální, a přesto se staly. Necítím je jako svoji zásluhu, protože v těchto chvílích se objevují ve hře i jaksi bytosti a síly mnohem vyšší než my a blíže k Bohu, než jsme my. No, ale občas ano. Došlo za tu dobu například v případu, kdy, já už si to nepamatuji úplně přesně, ale bylo tam použita kovová výstuha kosti a hřeby. A ten hřeb se po působení ohnul a vytvaroval jinak. Jindy došlo k scelení rentgenované zlomeniny během převozu do jiné nemocnice a opakovaný rentgen, no a tak dále. Čili stát se může lecos. Dají se odrušit patogenní zóny?
Pomáhá to tak, aby se dalo lehce nainstalovat a vždy na večer zase sundat. A večer se lehce nainstalovat. Kdo se v tom vyzná? No já nejsem mnoho na tyto věci. Toto je spíše vysvětlila, spíše hmotných souvislostí. A to, co vím jistě za svůj obor, to je vliv ducha, duše. Mě oslovil nejvíc případ panelového domu, v kterém byla silná patogenní zóna a ty zóny mají tendenci vytvářet jakýsi vír, který narušuje potom tu synergii, spolupráci buněčnou, orgánovou, tělesnou, což vede často k nemocem. No a v tom domě prý všechny ty partaje vykazovaly nějaký stupeň poškození až na starší manžele, kteří byli zcela v pořádku a byli jediní, jaksi výrazně jiní tím, že se měli rádi, byli hodní a milostiví a zdálo se, že na tuto rovinu jaksi vlivu bytostného ten rušivý vliv chaotický nezapůsobil. No, kdo ví. Takže i to, jak na vás působí vnější nepřízně, může mít souvislost s tímto. Zase vracím se k tomu, můžete jít do pekla a nehne to s vámi. No, to ale musíte být tak odolní, že ten vliv nedifunduje do vašeho vlivu. Tak i s tou zónou. Jsou tu různé mechanické tvary, zářiče, prý osvědčené. Jsou tu elektrické přístroje a jiné. A já zastávám názor, takový trochu funda, mentalistický, že nejlepší odrušení zóny je se z ní odstěhovat. Lze-li to jen trochu. A zase tady platíme daň za svůj stupeň poznání. Ještě naši předci jako Římané považovali za důležité na ten pozemek vyhnat ty krávy, a kde si lehla kráva, tam se stavělo. Ještě další a další o tom věděli mnoho. Minulé kultury a civilizace to vnímali. Člověk novodobý je vlastně egoista. On je nesmírně zaměřen sám na sebe, na své poznání, sama na sebe. A všechno, co je kolem něj, je pro něj méně významné až výsměšně, jaksi nízké. To je typické pro toto století, kdy se vysmíváme všemu, čemu nerozumíme ve své vědě. Aby jsme to za 50 let vydávali za současný stav vědeckého poznání. No, tak i tady. Je to tedy něco, jako když slepci doufají, že na jejich cestě nebude rigol, a on tam většinou není a občas ano. Souvislost jakoby tělesných vesmíru a ostatního vesmíru, ať už velkého vesmíru nebo toho malého v zemi, je naprosto zřejmá. Dneska zažíváme vlastně revoluci. Ještě za mého středního věku to bylo všechno ztracené. To byl ten správný materialistický názor, všichni věděli. A cokoliv bylo mimo tyto hranice, bylo automaticky povědou, pavědou, šarlatánstvím, nesmyslem a nemohlo to být. Dneska byly zbořeny všechny dosavadní pevné body. A tak fraktální svět zvítězil. Kvantová teorie se stále jasněji zapisuje do chápání našeho světa. Už tu nejsou stará známá pravidla jako neměná. Už ani ta rychlost světla není konečná. Už není ani budoucnost tím, co teprve nastane. Ale mnoho kvantových pokusů dokazuje, že příslušná částice reaguje teprve už na to, co se teprve stane. To bude jistě pokračovat, takže nestrácím naději. Určitě tedy přijde doba, kdy tady budou solidní a hluboce podložené vědomosti,
které budou toto řešit, mě známý a blízký pan doktor Andres, který celý život pracuje v téhle oblasti, mě jako první přiblížil této věci a o to to pro mě bylo snažší, že je vědec. A já jako původní skeptik jsem samozřejmě velmi rád koukal na ten spektrální gamma analyzátor a na analyzátory radonu a jiné. A pak jsem viděl ta měření a i tu statistiku. Čili to je všechno o čase. Všechno má svůj čas. Takže podívejte se jinde, já tady tohle to těžko můžu. Říkal jsem vám, až skončíte, tak se máte ozvat. No tak se ozvěte. Tak. Jak to dopadlo v Indii s kamenem mudrců? No vidíte, podvodníci zase, no. Zase jsem ho nepřivez. No, snažil jsem se o to, ale nepodařilo se mi to. Protože jsem vlastně neměl čas. Pak jsem se taky zranil, protože jsem tam měl nějaký takový drobný úraz na té hoře. Tam je to nesmírně složité. A to bylo mojí vinou, protože jsem si vzal nevhodnou obuv a nevzal jsem si hůlky. Takže pak se tam dostat dál, pokusil jsem se, ale to bylo zvláštní. No. A teďka najednou jdu prostě tím tunelem v té džungli a vidím v dálce člověka a nese takovýhle šutr. No. A tak přijdem blíž a on najednou začne rozstávat, začne křikat ahoj, jak se máš? A tak dále. Tak jsme se dali do řeči, on mi tam ukázal jaksi silná duchovní místa. Tam je takové malinké oltářičky jenom, kam chodí jeho přátelé, tedy mniši. No a slovo dalo slovo. Vedle byl takový ašram, tam jich bylo asi kolik, 52. Takže tam na té hoře ve skrytu, že je 52 mnichů. A tak místo, abych šel pro ten svatý grál, tak jsem se vydal s ním, no a on mě odvedl. No pak už to nešlo, protože už to nebylo v mých silách se tam vrátit. Tak jsem si řekl, že příští rok, no, jestli tam ten muž ještě bude, ale prýmá ten jeho učitel, kolik to říkal, 250 let nebo kolik, tak on taky ještě chvíli vydrží, protože prý ten postup, který založili Rishiové, dovoluje ovlivňovat jaksi to stárnutí buněk a organismu. No, ale nic ve zlém, pak jsem dostal nápoj nesmrtelnosti na jiném místě a bylo to hodně výjimečné. Možná jsem byl dokonce první Čech, možná první Evropan, vůbec první bílý muž. Moje průvodkyně taky, první žena určitě. Aby jsme se tam dostali, není to jednoduché a nakonec se to podařilo a stali se tam všude, tento rok byly samé zázraky. Jakoby ta boží milost otvírala cestu, takže ti lidé, aniž věděli cokoliv, nám otvírali cestu až do těch nejniternějších částí. Pan mi třeba říkal, jezdím sem 17 let a to dvakrát ročně na tu pouť. A za těch 17 let se nikdy nestalo, by mě kněží pozvali do, přímo do toho oltáře, což se nám letos tedy stalo. Bylo to velmi, velmi silné. No ale o tom třeba někdy jindy. Takže mám ještě pořád ten úkol, musím ho přivíst. A jestli pán Buda, kdo ví, co to je, to vůbec nemusí být kámen mudrců samozřejmě. Protože to zjistíme, až když se na to podívám. Bylo to těžké, nesmírně, bylo to vajíčko. Velké. Říkal, že je Mercury, takže rtuť a ta rtuť měla zvláštní formu. Velmi zvláštní. To, co mě udělalo nejvíc, tak vlastně ta rtuť ztrácela povrchové napětí naprosto. On tvrdil, že je to výsledkem alchymistického pokusu, procesu, při kterém
se užívá, tuším, já už taky nevím, 27 bylin. No, takže hodně zvláštní a rád bych to viděl ještě jednou. Takže to půjde, to pokusím se přivést do Čech a zkusit to podrobit analýze. Uvidíme. No, je to velmi těžké před 3 měsíci. Záleží taky na tom, jak se rozhodnou doktoři, tak přijdete dneska. Chviličku s vámi budu moc promluvit, ale zase ne tak dlouho. Americký film Čistá duše vypráví skutečný příběh geniálního matematika schizofrenika. Film je záměrně natočen tak, že divák zpočátku neví, že některé děje vnímá jen onen schizofrenik. Filozof bytí nás učí, že realita, kterou nám zobrazuje náš mozek, není realitou skutečnou. Jaký je rozdíl mezi dějem, který vnímá schizofrenik, a dějem, který nám zobrazuje náš mozek? Může tento příklad posloužit nám, kteří ještě nejsme schopni hlubokých meditací, aspoň částečnému pochopení toho, že naše smysly nám nezobrazují vždy skutečnou realitu? No, to je otázka, protože pokud se jedná o čistou schizofrenii, tak je to vnímáno spíše jako omezení a nemoc, jako tedy věc negativní. Pokud se budeme bavit o genialitě, tak to zajisté nebude schizofrenie. Vzpomínáte na toho indického matematika? Všimli jste si toho příběhu? Ne všichni. Tak jenom ve zkratce. Indický matematik byl schopen psát bez výpočtu rovnou výsledky těch nejsložitějších matematických operací. Jeho kolegové se mu smáli v Cambridge, netuším, nebo kde to bylo, že oni se mu smáli, protože on neznal neprováděl ten vlastní výpočet. No, ale měl výsledek. No, to bylo mimochodem taky dosti zpozdilé, protože vypočítáváme věci proto, aby jsme znali výsledek, víte, ne proto, aby jsme počítali. No, takže toto je třeba jeden z příkladů. Nebo je to Tesla, který je největším vědcem, kteří doposud žili. Přesahuje Michelangela a další ořády. A jenom to, že vlastně lidé nejsou dodnes schopni chápat jeho práci a způsob jeho práce, způsobuje, že o něm tak taktně jako mlčíme, ale zároveň využíváme na 100% všech jeho metod, ideí a tak dále. Díky jemu svítí ta lampička, díky jemu se děje všechno, co máte. Celá vaše moderní technika je založena zcela a prakticky výhradně na vizi tohoto muže, který nikdy nic nevytvářel postupně, ale všechno psal na první pokus, aniž by zkoumal a rozvíjel stroje, tak je ve své mysli opravil, rozběhl a pak udělal plán. A ono to fungovalo. No. Byl předmětem mnoha také kampaní, které šly proti němu. Jak jinak? Měl mocného nepřítele, tedy Edisona, což byl člověk velmi chabých morálních kvalit. No, byl to ve vědě takový, no, radši budu mlčet. Mimochodem první udělal rentgenový snímek, první udělal bezdrátový přenos a Marconi bez nejmenšího uzardění využil jeho obvodů pro svoji práci, vlastně ukradl. Takže tak. U těch velkých většinou bývá tak, že sami stojí nad tou nutností chránit, protože kde je studna, kde je pramen, tak se nemusí šetřit. Víte? Tak můžete ty hrníčky rozdávat. A kde není, tam každá kapka vzácná. A teď k těm schizofrenikům. Velmi často ty vjemy jsou výsledkem buď to hmotných poruch mozku, anebo duchovních napojení na mozek schizofrenika. Když se tomu říkalo posednutí, ale není to úplně přesné. Čili je rozdíl mezi tím, co vidíte hmotně tady,
nebo tím, co vzniká jako vjem, který je vytvářen napojením na vaše mozková centra, která pak vykazují vjem, který je identický s vjemem hmotným, a vy nedokážete často rozlišit pravost toho či onoho. Rozdíl tu je ještě jeden, a to je negace a pozitivum. Jestliže tedy vaše bytost bude vnímat něco z toho, co v tomto světě nevnímala, může to být právem a může to být správné. A bude to proto, že něco, někdo tento vjem zprostředkuje, čili vyšší duchovní, třeba mistři, či nějak jinak, vám ve vaší výuce umožní zážitek tak, že napojí na váš mozek nějaké to čití. Pak je tu ještě jiný způsob, ale ten je mnohem obtížnější, protože přece nemůžete být někým, kým nejste. Když jste žížalou, tak jste žížalou, a když jste krtkem, tak jste krtkem, a když jste člověkem, tak jste člověkem. Čili u člověka našeho druhu je to nejčastěji zprostředkované vnímání. A čím pokračuje ta bytost v vývoji bez v dalších druzích nebo jinak, tím více je ten vjem její vlastní. Čili pak tu není něco mezi tím faktem a tím vjemem, co působí jako ten překlad, ale je to přímý vjem. No a tady tedy potom můžeme pozorovat ten rozpor mezi vnímáním běžného člověka v úvozovkách, třeba vnímáním někým, kdo se posunul svým duchem o hodný díl té cesty. To na té druhé straně, protože ta třírozměrná kauzální realita je samozřejmě pravdivá, jen není celá. Čili je to způsob, řekněmež, existence mezi jednobodovým, nulorozměrným a čtyřrozměrným prostorem. Je naprosto nepochopitelné v běžném vědomí a vlastně nemožné zažít čtyřrozměrný vjem. Je to nepochopitelné pro člověka, protože on má ten svůj třírozměrný vjem a kauzální vjem. To neznamená, že to není možné. Nemá smysl o tom mluvit. Až nastane takový vjem u vás, budete vědět, o čem mluvím. Do té doby si to budete jen představovat, jako si kluk z plakátu bude představovat, co znamená další rozměr, tedy ten třetí, z toho dvourozměrného prostoru. A pokaždé to bude správně. Je čas kluků z plakátu a jsou zcela dobře na svém místě. Je čas třírozměrných, jako jsme my. Je čas čtyřrozměrných. Mizí tedy hranice prostorová a mizí hranice časová. Všechny prostory v sobě navzájem a všechny časy. Nic nebylo, nic nebude, všechno je. Je to svět té částice, která reaguje na to, co přijde, i když to ještě nebylo. Ale ono už to je. Ve čtyřrozměrném světě jsou všechny příčiny i následky zároveň. Ve všech směrech a možnostech. Budete-li jednou, a to budete všichni, vnímat takto, až projdete svojí cestou životní, duchovní, tak už budete poměrně vysoko. A pak přijdou ještě další úkoly. Nakonec splynete s tím absolutním nekonečným, které je vším. Říká se mu Bůh. A jeden cyklus bude u konce.
i když i ten cyklus vlastně není, protože všechno je, a tak nic nebylo a nic nebude, a vy jste zároveň na počátku i na konci cesty, i když to nevíte, protože vaše vědomí se teď projektuje do tady a teď, ale kdykoliv by se vaše vědomí mohlo projektovat do kterékoliv části tohoto útvaru. A neplatí to jen pro tento vesmír. Zároveň to platí pro všechny vesmírné vzniky a zániky. A neplatí to pro jeden vesmír, ale platí to pro nekonečné množství vesmírů, protože když tvoří nekonečno, tak vám těžko bude pracovat podle lineáru, ale jeho práce nemá hranic. A teď k tomu postavte svoje vědomí a svoji inteligenční schopnost věmu. A vidíte, že ještě je kam jít. Budete ještě dlouho a dlouho přemýšlet a nebudete přemýšlet, když nebudete chtít. A pak přijde zase chvíle, kdy zvítězí ta touha a budete filozofové nebo budete umělci. A nakonec není možno tím neprojít, čili říkat, že někteří a tak dále, to je nesmyslné. Je to přirozená cesta života. Každý stupeň řeší svoje úkoly. I my je řešíme. V důhledné historii pokaždé zde byla snaha temnoty všemi způsoby se dostat do podvědomí lidí tak, aby jsme v našem nitru právě ji uctívali jako nezbytnou k naší cestě za světlem. A tak například poslední 2000 let bylo zdůrazňováno při každém obřadu, že ukřižování přinašeče bylo smyslem jeho zrození. Ano, je velmi jemná hranice mezi tím, co je oběť, a mezi tím, co je zlo. Dokonce to může být zároveň. Tedy on, předposlední přinašeč, avatar, přes všechnu tu hrůzu přichází mezi ty lidi a v té misi je zabit. Nepěkným způsobem ještě k tomu. Z jeho pohledu to asi obět není, ale z našeho jistě. Jste velmi vysokou bytostí. Nejste už člověkem. A tak se mezi ty lidi musíte zrodit do lidského těla, nějakou částí svého obrovského jsem, abyste svým bratřím pomohli na jejich lopotné cestě za poznáním a za zlepšením, aby to bylo trochu lépe než hůře. A co udělají ti lidičky? No tak to, co povídá, se jim nehodí. Tak ho radši zabijou. Je to dokonalá politická vražda se všemi znaky, které známe z jiných vražd. Musí nastat štvanice. Tenkrát ještě nemediální. Tenkrát to bylo ještě, jak ji nazvat. No. A tak se kázalo proti tomu Ježíši. Psalo se do Říma, že ohrožuje zájmy protektora, protože oni ti farizeové nebyli zas tak proti tomu Římu postaveni. Oni rádi kolaborovali. No a nakonec je teda zabit, což z pohledu člověka je velký hřích. Ono asi není rozdíl, jestli zabijete posledního žebráka nebo Ježíše, víte? Smrt jako smrt. Ale přece jenom tahle smrt přinesla strašně moc zlého. Místo vypracoval svoji nauku a vedl svoje žáky a poslední následovníky, tak byla ta cesta zastavena násilím. Pak se hledalo za 100-200 let, co kde řekl a jak. Také se dalo do toho zasahovat jistě. Takže podívejte, kříž je nástroj římský, mučící nástroj k zabíjení lidí. Jeho smyslem je vraždit lidi co nejpomalejší a nejhorší smrtí. Ukřižovaný umírá křečí dýchacích svalů velmi pomalou křečí, tedy se velmi pomalu dusí.
Je to mučící nástroj doslova. A když ho zobrazíme, tak je to vzpomínka na tu velikost té oběti. Ale rozhodně ta oběť není smyslem. Myslím ta vražda. Smyslem je dát lidem pravdu, já jsem cesta, pravda a tak dále. Čili pomoct tím hledání. Takže jak ukazuje kterýkoliv čas našich kultur, tak lidé sami nejsou schopni nalézt cestu. Všimli jste si? Vždycky se objeví někdo velký, teď vysloví a teď ty lidi s tím začínají pracovat. Jak kdo k tomu rozumí, jak kdo chce, jak se to komu hodí. Vytváří se niance, sekty, nejrůznější. Tak třeba u toho posledního byl jenom jeden. Kolik máme dneska církví a sekt? A co ten předchozí a předchozí? A ještě předchozí? No, to už jsme skoro zapomněli, vidíte, dobu egyptských přinašečů. To už je moc dávno. A co indických přinašečů? No. Temnota tady byla, je a bude. Musí být, protože jestliže je světlo, musí být i temnota. Svět je duální. A každý z nás vytváří tu míru světla, které je schopen. Když jsem přicházel k Zezulkovi, o tom jsem vám už mnohokrát mluvil, Zezulku jsem potkal při výzkumu v laboratoři jako naprosto neznámého, pro mě staršího pána, když tenkrát byl ještě docela mladý. A seděl jsem vedle něj, nebo kousek od něj, a mezi námi seděla jiná bytost. Když jsem jel domů, tak jsem 3 dny cítil každou kost v těle. Bylo mi nesmírně zlé. Úplně rozdrancovaný, rozdrápaný, jak bych vám to vysvětlil, to se nezažije běžně. Každý sval vás bolí, každá kost, úplně všechno. A pak to přišlo a najednou mi známí mojí maminky, Žák Kamenické a tak dále, jestli bych se někam sešel s ním podívat. No a on mě vzal do míst, která nemůžu popsat úplně. A ten černý mák, nejsilnější černé magie v Praze, v republice, se mě pokoušel získat. Začal říkat svoji filozofii a tak dále. Byly tam převratné věci, neumíte si představit, jaké. Nejenom duševně, ale i hmotné. No a tak ho poslouchám a najednou nevím, proč říkám, podívejte, kdybych měl 1000 let hledat, tak já nikdy nemůžu připustit, že to, co vy říkáte, je tak. Žijeme jenom jednou a tak dále a tak dále. Tak ten mák jenom zasyčel, říkal, to mám tak rád, vždycky se někdo chytí toho trámu, to je jako trám. Mluvil o Zezulkovi, já jsem ještě toho Zezulku vůbec nenavštívil. No a týden na to mi vzkáže Zezulka po mé známé sekretářce z katedry, jestli bych ho nenavštívil. No, stačilo říct, že ano, že chci přijmout síly. Ten mák už byl star, říkal, já už jsem star, já už nemůžu já předat síly. A mě ho bylo líto. Rozumíte, jako, že teda ho neušetřím. A přesto jsem nemohl jinak. Až budu jednou odcházet, tak to popíšu. Ale to, až budu odcházet. Ještě aspoň doufám pár let. No, takže takhle v mém případě se pokusilo zlo mě strhnout z té cesty k tomu Zezulkovi. Bylo to velmi silné. Pak se ptám Zezulky, nabízeli mi ty síly, co si o tom myslíte? On se tak uspal a řekl, při jedné z prvních návštěv, to bylo ve mně čerstvé, no, to byla cesta na ostří nože. Já jsem předtím měl sen, v kterém já mám často takové sny, a teď jsem šel a tam byly kruhové otvory, johury, a jenom ty mezi kruží, teda ty spojnice. A já jsem šel potom po těch spojnicích a bál jsem se a bylo to velmi, velmi
nebezpečné. No, takže chvála Bohu, tenkrát to dopadlo takhle. Mohl jsem mít práci na dalších 100 životů, kdyby na to přišlo. Budete se velmi divit, co to bylo, odkud to přišlo, kdo to přinesl do republiky, až přijde čas. Je to neuvěřitelná historie. Já jsem v té chvíli vůbec netušil. Byl jsem v té chvíli mnohem více technikem, než někým jiným. Tak jsem koukal, no. A promiňte. Přísahám vám, že každé slovo, které jsem vám řekl, je pravdou. Necítím potřebu něco fabulovat nebo vymýšlet. Tak to opravdu bylo. Ještě vzpomínám na jednu drobnost. Když jsme odjížděli z té laboratoře, tak ten můj známý, toho člověka, toho mága, dal ke mně do vozu a já jsem ho svez asi tak 2-3 kilometry na zastávku autobusu. A tam jsem zastavil a teďka, že teda vystoupí, a jako mladý neurvalý muž jsem jaksi nešel otevřít dveře a ten mák na mě působil, až jsem proti svojí vůli vyšel ven a šel jsem otevřít dveře, aby mohl vystoupit. Nevíte nikdy, s čím se setkáte. Ovlivňování myšlením není jenom fabula. To je realita. Byl jsem v komisi ministra zdravotnictví. Byli tam zástupci nejrůznějších směrů a oborů. Také se mi stalo, že jsem jako mladý hoch, ještě tenkrát, no tak skoro, tak jsme na tom jednání v té místnosti na ministerstvu zdravotnictví a teďka se ke mně přiblíží dva mužové z té komise. Já je nebudu jmenovat. Jeden se postaví tak přede mě, a druhý tak trošku za mě. Já najednou zjišťuju, že nejsem schopen formulovat jedinou myšlenku, že úplně jaksi. A cítím jakoby ten vliv. Pak za mnoho, za pár let ke mně chodívali k jeho pacienti, toho muže léčitele, ze schizofrenií, protože se stávalo, že po jednom, dvou, třech zásazích u těch lidí propukla schizofrenie, tedy začali slyšet hlasy. No, i to se může stát. Tak, kolik máme? Budeme končit. Poslední dotazy. Kolik asi procent lidí z populace se dokáže napojit na nevtěleného tak, že se při přenosu zpráv dostane do tranzu? Je to poměrně malé procento a ta hypnabilita nebo medialita je dar, vzácný dar, a aby se projevil, musí být poměrně silný. Ve skutečnosti ten dar má mnohem více lidí, ale různou formou. Když se třeba podíváte na nejběžnější projev hypnability, to je třeba práce médií. Někdo vám něco vysloví, zopakuje to dvakrát, třikrát, pětkrát a určité procento populace to začne vnímat jako pravdu. Je to typický hypnabilní přenos slovem. Takže v té populaci, řekněme, 1/3 a méně jsou vůči těmto manipulacím odolní. Souvisí to s vaší vnitřní vyspělostí, duchovní vyspělostí. Jakoby s vyspělostí duše. Pak je to druhý extrém. Ti hodně vyspělí jsou zase hodně netýkaví. Ty, než něco přijmou, rozumíte, tak to musí všechno si sami a pak to přijmout sami, a že by jim někdo něco nakukal, no tak to vůbec. Takže to je někdy až zase na závadu, protože se někdy ta pravda k tím velmi složitě probojovává. Pokud se týká toho tranzu, tak já bych odhadoval, chcete-li tedy aspoň velmi nepřesný odhad, že je to jeden z několika set lidí, jako přirozené nadání.
také se to příliš nerozvíjí. A bylo kuriozní, že těchto oblastí se báli hlavně diktátoři a takovýhle ptáčci. Asi se báli, že se ukáže, jaké mají skutečné úmysly. Ono totiž není problémem se podívat do toho nejmodernějšího trezoru z tisíci zámky, protože nic na světě neodolá síle ducha. Žádné tajemství, nic. A tak často tito lidé likvidovali svoje, ať už to byl Hanusen, nebo jaksi Stalinovi jasnovici, nebo ostatní. Vypadá to, že jasnovidnost je poměrně nebezpečné povolání. Každý, kdo spontánně tuto schopnost ovládá, když si v minulosti procházel školou, ano, je to vlastně stav na vývojové cestě. Máte období, kdy jste citlivci, kdy jste umělci, máte období, kdy jste filozofé, máte období, kdy jste zcela řádní hmotaři. A nic jiného než rukolapná hmota pro vás neexistuje, protože vy přesně víte, jak to je. A pak se z vás stanou ty ezoterní duchověci a rozplýváte se a tak dále. Blavatská, další. Abyste nakonec spojili vědu s duchem a stali se reálnými. Jenomže to je hodně složité. V našem druhu velmi. Příští druh už na tom bude lépe. Vyšší lidský druh. A tak, až na vás vykoukne z toho kočáru vědomý pohled v 6 měsících, až v 1 roce vám to dítě dá najevo, že vaše sociální inteligence je asi tak poloviční než jeho, tak možná se díváte na to, co bude za chvíli normální. No a tím bych skončil. Takže ať vaše cesty jakékoliv, nemusíte se bát. Každá z těch cest má svůj smysl. Ať jste hmotaři, ať jste umělci, ať jste filozofové, všechno má na světě svoje místo a svoji cenu. Tak. A teď se s vámi rozloučím, jako při každém z našich povídání a vlastně obřadů. Rád bych tady promluvil ještě velmi krátce o tom, co je pro mě důležité a možná i ne jen pro mě. Takže rád bych v tomto roce přivítal první řádnou dobu společenství Josefa Zezulky. Prošli jsme 3letou zkušební dobou a vlastně toto duchovní společenství, doufám, bude sloužit a pomáhat všem, kteří budou chtít jít tímhle směrem a snad jim něco i přinese, tak a že přinese i naší zemi. V tomto roce je to opravdu úžasné. Je to 100 let výročí, je to úplně k 30. března, je to stejné postavení, jako když se probouzel Zezulka tamhle u toho stolu, což je věc, která je větším mysteriem, než si umíme představit. Já vím, že v naší době to zní divně. U tohohle stolu se probudil avatar, přinašeč. A vy si o tom myslete, co chcete. Protože nejsem na tom závislý. Ale co říkám, říkám a s plným vědomím. U tohoto stolu se odehrál v těchto 33 letech ten neuvěřitelný posun, kdy z dosud kvazi normálního člověka se otvírá vjem, na který jste se ptali v tom dotazu. Naraz vidí svět úplně jinak. Jako třeba mi povídal známý, já ti tak koukám na zahradu a tam jsou ty stromečky a ty slepice tam chodí na trávníku. A já jsem ti na jednu minutu věděl, proč ten strom je tam, kde je, a proč ta slepice je zrovna tam, kde je. Já vím, že to zase se mě budou lidi smát, ať se smějou. Jen se zasmějte, smíchu je vždycky dost potřeba, člověku se uleví. Ale souvisí to s tím chaosem, souvisí to s řádem v té nahodilosti. A ten člověk na chviličku pochopil,
kousíček dál. Kdybych měl třeba ten stav teď, tak vidím každého z vás, v každém z vašich oděvů, vaši tvář a vidím, proč tu jste a proč tu sedíte, a proč jste sem přišli ve svém osudu, a proč jste nešli někam jinam, a proč jste zrovna šli sem. No, takže tak nějak. Takže pojďme se rozloučit. S pomocí Boží, ať jsou s námi síly dobré. Prosím o pomoc. Děkuji vám. Tak a to je všechno.